Díky, lidi, vítejte u dalšího videa. My jsme Marvex a dneska tady máme další blok shuffle. Jsem tady opět společně s Bigem. Ahoj, Bigě. Čus, čus. Nazdar, a máme tady hned hodně zajímavý biom na start. Doufám, že Bigě bude mít zase 4 lístky. A jdeme na to, Bigě, start. On bricks, oh yes, kámo, bricky tam mám. Tak to máš easy, já mám grey stained glass. Ok, to máš trošku komplikovanější než, ale já stejně musím najít clay, kámo. Já se potřebuji podívat, jak se dělá grey barvy, jo. Stejně musím najít clay, ale... Všechny a mám clay, ok, easy. Easy, kámo, easy. Jeden klik toho kleje nutně potřebuju, ale v 16 věci už bude až moc. To bude podle mě naprosto dostačující. Jako barvy jsou nejvíc otravný podle mě. Doslova. A dobrý, jak to je, jo, tak to je celkem easy. To je ta bílá kytka, že jo? Jo, bílý a černý barvy, ale že potřebuji se jim ochobotnici. A nebo prostě jakákoliv bílá kytka, který tady jsou, jak většinou dropou to grey. Nebo oni dropou možná light grey. No právě, já potřebuji čistě bílou. Ok. Že já tady teďka proplávám kolem těch ryb, protože jsem se bál, že vybuchne to, jo? jo, to je hold život, kamaráde. To vlastně neprasete, jo? Já jsem to říkal, že když budeme hrát Minecraft, tak prostě se budeme bát i ryb. Ne, asi. Já jsem to říkal, doslova jsem to říkal. Tak. Takže možná budu muset sejmout jednoho skeletona, možná. Sejmi klidně i dva, co ti brání. Já si natěžím v klidu pár cobblestoneů na pec, udělám si pec a nechám si briky. A já si na ty briky stoupnu až nějakou poslední chvilku. Já jsem nasobnil na týdlo, Bigě. Jo, v pohodě. Já si na ty briky stoupnu že nějakou poslední chvilku, abych si zatím mohl nakolektit nějaký resources. Já jsem taká pepegána mimo Minecraftě, já jsem právě místo crafting table položil dřevo prostě. Ty už máš stone age, getting upgrade, tady někdo kopíruje moje achievementy. Doslova kopíruješ moje achievementy, já kámo. Já jsem je skoro měl dřív, skoro jsem je měl dřív. Kámo, skoro se nepočítá. Jo, prosím tě, Marve. Doslova se skoro nepočítá. Jo, zatím budu potřebovat najít toho skeletona. Jedna jediná věc, kterou bych si přál, aby se stala tady. To je? Aby Bigi dostal command block. Jako bych chtěl, je to reálně šance, abys dostal command block? Ne, myslím si, že není, Ale kdyby byla, tak by chtěl, abys to dostal. Ježiš, to by bylo funny, ale... Prostě command block, dobrý, easy win, teda no. Hrvně. Tak, už mám svůj blok, myslím, že je to ono. Cože? Mohl jsem právě... Bricks. Mohl jsem právě... What? Co zatím najít nějaký kitky? Marve, mohl jsem právě najít spawner? Na víceméně úrovni 66. Spawner si může najít podle mě na jakýkoliv úrovni. Není to tak dlouho, co si ten spawner dokázal najít i na povrchu, tím, že zběhal prostě po povrchu Minecraftu, kámo. What, ok, jak to je hustý. Jakože na, jako v poušti, tak tam byl třeba propadaný písek, kde byl prostě spawner. Tak to je hustý. No, jde vidět, že Biggie není takový ten správný OG v Minecraftu. Tady je kytkový biom, kámo, tady je kytkový biom. Já doslova si vezmu podle mě... Skeletona. Já si vezmu, kámo, každou barvu kytek, kterou najdu prostě teďkom. Může tady prostě být aspoň jeden skeleton, to není možný tohle. Vůbec není možný. Tadla je tam, to nepotřebuju. Tak vezmu si nějaký uhlí, pro jistotu, ať mám ready. Já nemůžu vyhořet na takový kravině. Si možná vezmu 9 uhlí. 9 uhlí tady není. Tak si nevezmu 9 uhlí, to je v pořádku samozřejmě. Kámo, dýni potřebuji najít. Dýně vypadá hrozně často. Jak seš na tom, Bigě? Špatně. Ty už máš černý barvy, vo? Jo, černý barvy mám, ale ten skeleton je trošku horší. Ne, počká, se musím držet tady. Doslova je to Bigě jenom skeleton. Prostě může tady někde být skeleton. Ježíš Kristus, hej. Může být moje štěstí jako aktuálně ještě horší. OK, paráda. Máš skeletona? Nepadla z něj kost! Ty to si, no jasně. Marvě, to si děláš. To podplatil. Mám svůj blok, oh yes. Ty si děláš. Oh yes. Marvex prostě podplatil plugin, Marvex podplatil plugin. Ne, Envilku se tam mám teďkom. Já jsem měl purple wool. Ok, každopádně 1-0 pro mě, jdeme na další svět, kámo. Mám tady poměrně normální seed teďkom. Ale, to je velmi normální seed. To je velmi normální, začínáme. Green stained glass do pytle. Barel? Proč, jak se dělal barel? Tak to je v pohodě, ne? Tak to je asi v pohodě. To je v klidu. Kámo, barel je nejvíc jednoduchá věc na světě, podle mě. Já se zase sekla webka, no mám tolik času, asi můžu odseknout webku. Odsekni si webku, Bigě, odsekni si, machruj tady, flexuj tady a mě s tím živáš šastřot. V pořádku. Kámo, já musím najít kaktus. Jsem ji odseknul, v pořádku. Kaktus musím najít, anebo okurku mořskou. To bude dost kláč, jakoby. Já se zatím podívám, jak se kraftí barel, že jo, protože vůbec nevím, jak se přesně kraftí, ale vím, že to je easy. To, že Minecraft... je to easy, to vím i já, to se mohl zeptat mě. Aha, naturálně potřebuju pár dřeva. Já vím. Tam jsou sleby, ne? No. 2 sleby a tak 6 dřeva.
Neuvěřitelný. Neuvěřitelný, kámo. Tohle jsem si vůbec třeba nevšiml. Nevím, jestli jsi si toho všiml. Vesnice? Doufám, že ne. Jo. No, všiml. Tak čemu mi ta vesnice je, prosím tě, mi řekni. Tady vezmu nějaký věci, třeba bude užitečný. Doslova ta vesnice mi pek ničím, když já potřebuji teď najít kámo kaktus. Počkej, ty má, cože máš ty za blok? Zelený sklo. Tak to ryb. To je jako hodně ryb, kámo. Zase mi, ale zase mi prostě v FPS-kově dropuje Minecraft, já to nechápu. Já toho ne, nechápu, jenom ať dropuje, bez... jenom ať dropuje. Neboj barel jako mám více méně i tak, ale je nejhorší, že já prostě na tom OBS-ku mám prostě úplně smooth náhled a prostě v čem je to dropuje? Co ten internet zas dělá? Nefunguje. Tohle není to dělá, možný, to, podle mě. Tohle fyzicky jako není možný. Kamu dostala zelený sklo! Zelený sklo, ty vole! Ale kolikrát se sponem u tak obrovský pouště, že tam nic jiného není doslova. A teď prostě nemůžu najít, vole, poušť, to je pytli. No, zatím dám tohle. Biggie našel svůj blok, o oh, ne. Tak. Já tohle i z 200 ping vyhraju. Tak mám pocit, že to vyhraješ, no. Jakože zelený barvu je docela hard. Pokud mi to teda nevypadne úplně. Ok, Biggie, to nevidím moc nadějně. Už podle mě nestíhám, už bych to ani nestíhal se vypálit. Ráda, takže vím, takže Believers konečně dostanou své body. Let's go. Ok, Biggie, přenechal vám ti tuhle tu výhru. A jdeme na další hru, kámo, tohle je pointless pro mě. Let's go. Let's go. People set. Pohodička. People set. Ok, Biggie, je to tady. Jseš připravený? Finální hra dnešního videa zapínáme právě teď. Kartografi table? Cože? What is that? To nemám šanci. Nebo možná mám, kartografi table? Jak se vyrábí? Ježíš. Kartografi? Aho, to je easy, Biggie. Mě reálně vážně padlo TNT. Kamo, TNTčko je reálný, kdybys jakoby rašoval asi poušť. To by pro tebe bylo asi nejreálnější. Podle mě bude možná víc reálný, když pozabím nějaký creepery možná. Kamo, protože... nevím, jestli zvládneš najít tolik creeperů. Na těch si hlavně písek, než půjdeš do podzemí. Yes. Ale tak jako... Jako ti creepři jsou, jako než by byly úplně nejvíc serer na světě, ale podle mě se docela blbě hledají takhle. To bude možná, jako možná lehčí, než najít poušť, podle mě. Jestli najdu poušť a ty NTčka, tak to odbouchnu všechno. Je mi to jasný úplně. A pak ti na sebe pornu, aby ses podíval, že jsi mohl vyhrát. Já asi půjdu cestou té kejvky, ty jo. A zas! To mi s*** internet, ty vole. Kuky zase vody, rip. Já mám nemůžu najít jedinej sugarcane, jakoby. A našel jsem jako docela velkou kejvku, jako neříkám nic. Tak si zatím udělám ty základní věci. Pam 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 pam. Tak dotočím, jak já musím zavolat na internet, že co se tam je. Ach jo. Pam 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 pam. Mám to, Biggie, hotový. To znělo hodně easy, no, to znělo hodně easy. Jako já jsem se trošku bál toho kartografii table, jestli tam není potřeba třeba knížka nebo něco. Ale kámo, takovouhle easyčku, to jsem si ani nezasloužil od toho. To jsem si ani nezasloužil, tak jednoduchý blok, kámo. Já jdu hledat creepery, no. Já jdu hledat creepery, to je moje jediná naděje teďka. Jsem zravý, jestli to zvládneš. Máš teďkom reálně tak 3,5 minuty, kámo, na to. Oh můj bože, mám to hodně reálný, mám to hodně. Našel hodně, creepery? Hodně. Jo. Hodně? Jo, ne! Dobrý. Pojď, yes. Já nevím, kolik potřebuji vůbec. 5. Nebo 4. Buď písku potřebuješ buď 5 nebo 4 a gunpowder buď 5 nebo 4. Jedno z toho je 5 a jedno 4. Neříkej, že to dáš, kámo. Musím dát. To mi ani neříkej. Blázníš? Že jsem si koupil Ich bin ein Gamer merch, tak to musím dát. Pěkně. Pěkně. Jako teďka jako není šance, abych to nedal, jo? Teďka jsem jako oficiální muž. Doslova, ti na hlavě nerostu ani vousy a jsi oficiální muž? Marve, prosím tě. Já bych, že jsi jako tady jako velký boomer, jo? Boomer? Nepřijal. Haló? O můj bože! Že by mi to... Ne. Máš 4? Ne, potřebuji 5. Okej, to nedáš. Už nenajdeš jedinýho creepera. Doslova mi chybí jeden creeper. Slova, nenajdeš. Jeden creeper. Já už jsem pro něco tu začal sbírat potřebné resources, kdybych náhodou něco potřeboval. Marve? Máš to? Já ti nechci říkat, co tady tři creepři, jednou jsem omluvil odpálil, ale to nevadí, jich je tady tolik. Co ti dává, kámo? Co ti dává? Gratuluju, Biggie. Doufám, Marve, že ti to odbouhne další creeper, to je ty tyčko a nesíneš na ně stoupnout a umřeš. To by... Nope! Oh ne! Fletching table? Kam to existuje? Blue stained glass? Fletching table?
Jako se zrovna v kejvce, kde můžu najít lapy. Tady... Cože ti padlo? Flashing table. Yeah. A tak dneska ty máš 4 listek, ty vole, držu pomerve. Bije. To není možný. Ale já mám se tady ti, lapis. Já mám tady lapis. Mám hotový. Já mám tady lapis, takže já to taky nebudu mít moc těžký. Není problém, Bige. Já už mám skoro všechny barvičky, tady jsi sbíraný, akorát kromě zatracený zelený. Jako, já nebudu lhát, pro mě teďka bude těžší najít písek. Písek? Než lapis. No, protože já reálně mi chybí jeden písek, abych měl sklo. Potřebuji ještě iron teda, abych mohl vytěžit ten lapis. Písek je úplně všude v Minecraftu, doslova úplně všude. Já no, se rozhlídnu a žádný nevidím. A jinak je úplně všude. Teď doufám, že najdu ten lapis, zase tady trošku ztrácím v tomhle. Nejlepší je, proč? Když jsi jakoby napřed, tak si dát jakoby svoji pozici mezi třeba tři různý biomy. Jaká jdu ideálně hledat asi poušť nebo džungly teďkom. O můj bože! Co se tady kdo pr... Hey, Bigge, víš, že času a měl bys si udělat radši to sklo. Že se poměrně dlouho ještě vypíká. Jo, Marve, v pohodě, hele. Já momentálně mám spoustu času, je to v pohodě. Mám tady všechno pod kontrolou. Dobře, v tom případě. Úplně všechno tady v pohodě. Okej, okay, mám takový pocit, že mi píkal, že, ale nechme ne, to ne, tak, ne. Okej. Okay. Ale naprosto je všechno v pohodě. To Hej, já jsem tam bez měl 250 mobů. Té jedné kejvce, to bylo, jak kdybych byl v zombie apokalypse. Bige, a víš, Bige, víš, že kdybys ty moby nepočítal a radši utíkal, tak by to bylo možná lepší. Marve, tam nebyla jediná šance utíct. Tam na každém rohu byl mob. Dobrý, já tohle ještě savenu. Kámo, to už plně už nestíháš, ani náhodou. Tak to ne tohle. Podle mě máme úžasný W a Bige má takhle L-ko na čele. Běžte si podívat na Bigeho stream, jak má L-ko na čele. Barve. Yes! Shut up, Barve, jak se shut up. Že prý já tady budu baby krajovat. Už v životě nenatáčím s tímto člověkem, to není možný. Ty jsi dneska požral úplně všechno štěstí. Jako reálně úplně všechno štěstí si dneska požral. Yes, Edru. Kamo, víš, co jsem našel? Věci. Já jsem našel prasečí ostrov. Ten má levitující ostrov. Který osídlili prasata z mimozemšťana. Mimozemska. Z jiného světa. Mimozemska. Mimozemě je mimozemsko, ne? Ne, Marve, já se k tomhle nechci ani vyjadřovat. Hej, náhodou to slovo si vybrám mega dobře. Já se k něm tady přidám, jestli udělám baráček u nich. Čo prasátka, hele, vám tady srovnám terén. A budeme žít jako jedna rodinka, jo? Moment. Moment. O můj bože. Tak tohle, jestli stihnu. Prosím, Minecrafte. Nádhera. Tak tohle bude extrémně close. Nádhera, ahoj prasátka. Oficiálně jsem se k vám přistěhoval na váš ostrov. Co na to říkáte, prasátka? Je to pěkný? Je to pěkný? Jo? Mám tady vlastně armádu, Bige. Ne, jedno zdrhlo, už mám jenom Moriho. Ne. 10 sekund, Bige? Ne. Nesíháš? Ne, mě se doslova už vypíkalo sklo. No. Yes, chat. You see this? Chat. Mimochodem, co bys tam měl dál jako blok? Diamond ore! Co děláš? Lo. To si děláš mám. Co jsi měl? Granit. Já s tímhle člověkem už nechci v životě natáčet. Mimochodem, já bych chtěl podotknout, že už v minulosti jsem Diamond ore měl na blok shuffle a zdal jsem najít. Za 5 minut je v pohodě reálně najít Diamond ore, kámo. Úplně v pohodě. Jaký jsem měl dneska štěstí, tak... Každopádně, vyhráli jsme! Oh yes! Dámy a pánové, kanál Bigo, máte v titlu. Marvex teďka store pro bucho s merchem, budu moc rád, že na tohle video dáte like, protože myslím si, že bylo skvělý, úžasný, dokonalý a... Mua! Jo! Nic je krásně zatím, ahoj! Čus!